To jest taki... Venu, ty młodysz, jestem rady, że przyszedł. Venu przyszedł. Já to zvyžral, vole. Nazdar, pičule. To se natáčí už, jo, teďka. Aha. Pičo. Pičo. Daleko. Precizně v těch ouškách. Já to neumej se ní rozcílit, ještě nepovídal. Ten zajímavý bol. Ale ty polka! Tvoje holčička se tam bude dosát, když se moc nezmaj do toho. Maj do toho. Tak ona to Všechno za hlavu dej. No Míku, pojď sem, pojď. Pojď sem, pojď sem. Já bych řekl, že nejbělejší je Sádlo. Šup na něj. Hrabo je nejbělejší. Vrhněte se na něj. Vyka znamená, ale to vítej na zachodu, že se špůjuje několik rukou. Koupen. Když jsou nás chlapy popérou, tak jenom můžeme, anebo se k němu volíme. Že on jim dá přízičku, vole, bacha na něj. Koma! Koma! Že to máš, ty. Jej. Tak, jak dlouho to musí být? 10 minut maximálně, jak říkali. Takže očekávám vám nějaké moudro na závěr. Neno, už jsme jako ty.